výsledek pro nás je jistě velmi nepříjemný. Co se týče utkání, tak v prvním poločase jsme do utkání vstoupili dobře. Podnikali jsme rychlé útoky. Z jednoho z nich jsme dali vedoucí gól, bohužel. Několik dalších, zejména tady po naší pravé straně, jsme finálně nezvládli k tomu, abychom přidali a zvýšili naše vedení. Pak už se nám to stalo vlastně v Boleslavi, teď po druhé, před koncem poločasu jsme poměrně lacino inkasovali po standardní situaci. Měli jsme změnu do druhého poločasu. Jsme si řekli, že zvýšíme aktivitu, to jsme zvýšili. Měli jsme spoustu šancí ze začátku a bohužel tu naši nějakou 15-minutovku jsme zakončili, takže jsme dostali další gol ze standardky. Ten s náma zacoumal, pak bylo vidět, že ještě bylo tam víc snahy a víc takový nahodilosti než kvality, aby jsme se sklidnili. Z penalty jsme dostali třetí, v závěru ještě jsme se vzedmuli k náporu, ale dneska soupeř byl produktivnější, my jsme své šance neproměnili a proto jsme prohráli. Analyzujeme, určitě hráčům pustíme ty klíčové momenty, probereme s nima jednotlivé situace a budu rád, že když budeme mít celý týden na to, aby jsme se nachystali na to. Tuhle tu chvíli se přiznám, že ještě na Bohemku nemyslím, ještě je příliš brzy a my se z toho otřepeme, to tak je, my jsme i teď hráčům řekli, že ještě jsme prohráli, ale že na té cestě porážky přijít můžou, tak se jim budeme snažit zvednout sebevědomí, na to trénujeme. Nachystáme se, analyzujeme hru Bohemky a připravíme se na další zápas tak, abychom tuto ztrátu dohnali třeba už na Bohemce. My víme, že na té cestě, že ta cesta nebude přímá, že takovýhle výpadky přijdou a my bylo i vidět to, že ta naše marotka, která prostě byla, tak jsme sice ty hráči nastoupili do základní sestavy, protože chtěli hrát, ale bylo tam i vidět, že přece jenom ty naše, ať už zranění nebo nemoci nás poznamenaly, jo. Takže za prvý a za druhý tohleto samozřejmě, jakože v kterýmkoliv utkání neproměníme ty šance, možná, že jsme jich měli nejvíc za celý podzim dneska, ale bohužel jsme nebyli produktivní. Z nich jsme měli jednu nebo dvě a dali jsme jeden gol. Tentokrát jsme šance neproměnili, soupeř ano.